Pane Voříšek, asi nejčerstvější zpráva je váš přesun na televizi Prima. Jak to prožíváte, že ta nabídka vlastně přišla tak velmi brzy po odchodu z Novy? Tak já vždycky říkám, že náhoda přeje připraveným a já jsem připravený celý život, takže jsem připravený byl i v tomhletom okamžiku. Jste rád, že se vracíte na televizní obrazovku? Chybělo vám to? Tak ta doba byla příliš krátká, ale tak samozřejmě je to práce, kterou mám rád a kterou jsem se možná i tak trochu naučil, takže zaplať pánbu za to, když člověk může dělat práci, kterou má rád. Momentálně se vám hledá partnerka, mluvíte do toho, mluvilo se i o nějakých tvářích televize Nova, které by eventuálně mohly být osloveny. Souhlasil jste s tím výběrem, nesouhlasil? Můžete vůbec do toho mluvit? Tak já samozřejmě, že do toho mohu mluvit, je to jako v manželství, ten chlap má vždycky silné slovo, ale co já vím, tak zatím nikdo z televize Nova osloven nebyl a myslím, že ani se o tom neuvažovalo. Pane Voříšek, kdy vás poprvé uvidíme na televizi Prima? Tak ne, že bych věděl přesné datum, to všechno záleží na tom, jak vlastně najdou mi tu vhodnou partnerku, nebo jak najdeme tu vhodnou partnerku, ale řekl bych, že by to mělo být tak do prázdnin.